Stále v nabídce, tahový, dynamický. A v letošní sezóně konečně i gólový. Pavel Šulc přestal trefovat topoly a podle redaktorů Deníku Sport a webu eSport.cz Michala Kvasnici a Jiřího Fejgla je připraven na velký evropský fotbal. Je tu nový díl pořadu eScout. Pavel Šulc, jedna z hvězd, prozatímních hvězd toho ligového ročníku. Prodej mi ho. Miroslav Koubek ho prodává, tak ho prodáme taky. Hráč, uh, jsem o tom stoprocentně přesvědčený s potenciálem na velký evropský fotbal. Má všechny dovednosti, vlastnosti uh, toho přísného metru současného a věřím mu, že udělá velkou kariéru. A i v reprezentačním Ačku. OK, Jirko. Uh, já jsem si těšil, až se tohle stane, protože už v Budějovicích pod Davidem Horejšem se mě velmi líbil. V Jablonci minulý rok taky, i když to ještě nebylo úplně ono. Ale teď si myslím, že se rozjel a aspoň mě utvrzuje pan Koubek z toho, že umí dělat... Že umí dělat fotbal. No, I mladý hráče. <laughs> což, se... což, za což bývá kritizován. Hmm. Že to tak není. I mnou. Pratě. Dobře. Pojďme se podívat na přednosti Pavla Šulce, tak jak jste se seřadili a pojmenovali. Správná drzost a herní sebevědomí. Skazí? Nevadí, jede se dál. Vyčúranost. Přímoča, roztahovost jde nejkratší cestou rovnou k bráně, akcelerace, nabídka. Herní inteligence a takticko-technická vyspělost, protože v Jablonci byl skvělý na pravém wingbacku. Pořád v nabídce, pohybe z míče, vedení míče, dribling, vysoká úspěšnost driblingu. Jedna klička jde do kombinace nebo do střely, dotahuje se z druhé vlny do koncovky, má hodně dotyků ve vápně i slušnou útočnou hlavu, reakční rychlost přepínání, i v defenzivě vyplňuje správné prostory, stíhá se do nich vracet. Čtení hra je jejich zrychlení, umí vyhodnotit, kdy jít sám a kdy míč předat. Góly, to je s Šulcem se tohle téma bude táhnout, ať tak či tak, ale vyzrál ve finální fázi, dřív býval zbrklý palič, k tomu se určitě dostat, dostat, dostaneme. Tuhle sezónu už má víc gólů než XG, takže takzvaně overperformuje i díky kvalitnímu prvnímu dotyku. Pojďme se podívat na videa, která dokazují, jak je Pavel Šulc neustále v nabídce a, a jak akceleruje. Jirko. Já tam úplně vidím jednu situaci teď ze zápasu ve Zlíně. Kdy ten míč nedostal, ale svým pohybem, za prvé ho měl dostat od spoluhráče, úplně přesně nevím, kdo, kdo vedl balon středem, ale on si naběhl tak dobře, že za uvolnil tomu spoluhráči cestu ke střele, ale kdyby dostal balon, tak jde sám na bránu. Mm. Ten kluk, ale, a to se opakuje, a opakuje se to v různých prostorech, teď hraje víc ze středu, není prostě línej na krok, když to řeknu úplně, jako byl laický, nabízí se proto, je s ním dobrý hrát. Mm. Ty jsi říkal, že už se ti líbil v Budějovicích. Mně se líbil už v Hlavě v 18. Když ještě trošku se, se, se vrátím zpátky, a líbí se mi každý rok, jak jde nahoru. nahoru. Moje měřítko jsou evropské zápasy Euro U21. E on se vyrovnal e těm Anglánům, Němcům, v, tý, v tom, že se nebojí hrát. Tom, že v té technicko taktické vyspělosti v dynamice s míčem, v pohybu bez míče je skvělý. Skvělý opravdu. Někdo zase řekne no, není to ten ten soubojový borec, není, ale je ve správných prostorech, protože mm -hmm. není línej na krok a zlepšil se, klidně si ukážeme tu finální fázi, jo, teď ty jsi zmínil zlín. Tyjo. jak v plném běhu vletí do vápna z druhé vlny, mm -hmm. jedním dotykem si to přichystá. Těžký první dotek, druhým to vymete víko. Mm -hmm za na druhou stranu platí tam u něj to co mu řekl spoluhráč Radim Řezník že před rokem by to skončilo někde v řece, v řece nebo v topolech nebo kde jo samozřejmě tam tam vlna tam je vidět Aha. ale on, on dával i ten druhý gol, který byl teda zblízka tak úplně jako bez jako bez skrupulí to prostě napral brány a vůbec jako ne, nebylo pochyb, že mm, Ten pohyb bez míče, to je hezký, vidět z těch ukázek. Zastavme se ještě u té akcelerace. On je velmi jako výbušný. Je, je velmi výbušný a mně se líbí jedna věc u něj, co jsem teďka jako zjistil při studiu těch videí. On to dokáže využít ve středu hřiště, kde to tolik jako nebejvá vidět, jo? ale on si opravdu najde, najde to místo. A využije tu akceleraci. Nejvíce to vidět u těch křídelních hráčů, že jo? protože tam toho místa je logicky víc, ale on to zvládá i v prostředku hřiště, kde musím říct, že jsme se s Michalem na tomhle shodli, se nám líbí víc než na pravém kraji. Jo? Ne 100%. 100%. A on teda teď hraje, uh, Miroslav Koubek, mu ušil ten styl, že hraje pod hrotem, našel mu místečko, kde on je produktivní, ale zase se vrátím už do té hlavy a do, te, do té minulosti. Tím, že jak on je pracovitý, on může hrát i o tu pozici níž, stejně jak Michal Hlavatý, a obsáhne celý hřiště. Proto já říkám, že do toho současného moderního fotbalu za dva roky Bundesliga může hrát. Hmm. Uh, Dribbling, to je u těchto hráčů, kterými sem táháte, už ranaři byli, tak už vím, že teď mám půl roku za sutrum, <laughs> uh, tak to je u těchto těch hráčů jedna klíčová vlastnost. Poprosím o videodůkazy toho, jak si s míčem rozumí Pavel Šulc a nechám básnit básní uh, u Daniela Kesta jsme měli taky jeden dribbling v videoukázkách. Dokonce jsem ho našel, protože jsem si ho pamatoval z jednoho zápasu Bohemky. Ne, Pavel Šulc není úplně takový ten typický dribler jako Ronaldinho, který udělá dva, tři lidi. Ale on má skvělý, zase jsme u té akce Má rychlý první dva, tři kroky, udělá klíčku a hned je schopný nahrávat, centrovat. Když dá zprava, tak to bylo úplně u něj jakoby známka jeho klíčka a hned centr. A to, to dělá i ve středu hřiště. On už Jde tolik do toho dalšího jakoby běhu, co třeba Vasil Kušej. Ten to pak ještě nakopne a valí dál, ale on dělá klíčku, mm -hmm. nahraje a, a zase si nabíhá. Mm -hmm. A když hrál dřív hlouběji, tak to bylo ještě výzvědět, protože on nabíral ty míče už u vlastní šestnáctky a vyvážel je 50 metrů a pak je distribuoval dál. Jo. To teď se trošku uh, smrsklo, protože hraje výš, takže už má k té bráně soupeře samozřejmě uh, menší méně vzdál, méně vzdálenost, ale uh, dribling, jak říkáš ty, dneska už jako ubývá jeden na jednoho. Chodí mm -hmm. se čím dál méně, většinou se to obehrává a Werner Lička o tom mluvil, ubývá prostě. Takže on je jiný dribler, ne jak Vasil, ne jak Ronaldinho, ne jak Cristiano Ronaldo před 15 lety, ale on je takový ten dribler, kde neefektní, ale efektivní. Mm -hmm. jo? To, to, myslím přesně, tak. prostě hned po té klíčce prostě rozdá balon, protože a vlastně tím ztrácí jako Soupeř možnost mohl sebrat, protože on se ho hned zbaví a, je, a už je v dobré pozici. A to tohle přesně on má a dokáže to. Mně se líbí, že to dokáže jako fakt odhadnout dobře. Ne, neudělá tu chybu tím, že to, že si s tím začne hrát, předrží to třeba a přijde o míč. Takhle, jak mi ho popisujete, tak to na mě dělá dojem vlastně takového správného nesobeckého fotbalu. Jako i tou nabídkou bez míče, i tím, že jako jsou hráči, kteří to s tím balonem umějí a mazlej se s ním no, a je to hezký a vypadá to fajn a hele, on je dobrý na míči, ale. To strácí to vlastně, jakoby někde ta hra spát. Ne, a... to ne, to ne. To on, on zvýhodní tím pohybem. Měli jsme Christiana Frýdka, Michala Ševčíka, ti spoluhráče s výhodnou přihrávkami. Mm -hmm. On spíš pohybem, že to on, je, on, se dostane přes tu první třeba ten obraný vál, přes tu řadu, mm -hmm. a pak zvýhodní tím, že už jako máš mín proti hráčů a balon už je u spoluhráče, řeší situace, dostane tě do přečíslení, no, takzvaně. Vy i proto jste tam možná zařadili do těch předností to přepínání, jakože že mm -hmm. on jako není línej, že dozadu. Je to hráč prostě do moderního fotbalu. Je tam jedna věc, ještě tohle není sice úplně klasický přepínání, ale on On nepřestává hrát. Mm -hmm. On udělá vypína, tu kličku, no. nevypíná vypínání, on to, to nemá. On udělá tu kličku nebo nahrávku a hned valí. Je. Prostě zase si jde hledat místo, aby tomu spoluhráči pomohl v nějaký další situaci. Pořád fakci. Pořád fakci, no. Hmm. Je jako další kluk, který se nám jako zamlouvá. A přijde jako, no. s míčem rychlejší než bez něj. Aha, to je zajímavé, jako opticky. Taká, no, opticky. Hmm. To, pojďme, se, to máme si, že jo. Pojďme <laughs> se podívat na góly Pavla Šulce, protože uh, už jich taky pár nasázel a, a i v této sezóně se začíná trefovat, protože to téma že se s ním táhne od toho zápasu na Spartě. Takže góly vyzrál ve finální fázi. No tak čísla to jasně ukazují. Jestli si to dobře pamatuju, tak on v nějakých 100 plus zápasech dal 10 gólů a teďka za 5, 5 kol, co odehrál, dal 5 gólů. Jako, jo. Takže, takže, ten v téhle sezóně mu to dá se říct jako lepí prostě, jo. Ale ono to u něj, na něm to bylo vidět hrozně v té Plzně. Prostě. jako tam byl ten zápas na té Spartě, který prostě musíme zmínit a musíme říct, že, že ho v té Plzně hrozně odříz. Ale já jsem, ten, ten jeden konkrétní ten je, no, hmm. no jenže to bylo v období. To byl začátek jara, únor a já jsem si prošel asi dva, tři zápasy z přípravy s Brnem, s Ústím nad Labem, měsíci předtím. A ten Pavel tam měl jako hrozný, hrozný šance a jako nedával to. On měl prostě blbý v období, ale nikdo to jako neviděl mm. úplně zvenku. Jo? A jemu to prostě nešlo, táhlo se to s ním a potom zápase na Spartě, on podle mě třeba dva měsíce snad neodehrál jako minutu a bylo vidět, že... Ale pak si pamatuju, že jsem s ním mluvil, když přišel do Jablonce v létě. A on mě říkal, že mu to vlastně jako nevadilo, protože on byl v takovém stavu, no, že, fakt, že obsah, jo, on byl opravdu ve velmi špatném vlastně, stavu. No. On se proto nechtěl letos v létě vrátit do Plzně. Jo, Teď už je samozřejmě spokojený, ale on v létě opravdu bylo co chtěl uh, úplně udělat ho na tvrdo, On tam tu, za tu sezonu pod Davidem Horejšem zase rozkvět, a on tam chtěl zůstat. On tam nechtěl, on cítil, že nebo on se tam necítil dobře. Ale teď už doufejme, a já mu to fakt přeju, protože je lepší hrát. Při Jabloncí je lepší, když je Plzeň, protože je to silnější tým. Ale on se do těch šancí vždycky dostával. A totiž zahraniční skauti vidí, že jednou to prostě přijde. Jo, jo. Jo. Má dobrý výběr místa. Jo. Na to, že to je střední záložník, tak ve vápně fakt má hodně dotyků s balonem. A teď jsou ty situace, ty lingrovské situace, které on doráží, je tam ve vápně v tom boxu, doplňuje to. A to dřív neměl, jo, Máme tady napsaný prostě zbrklý palič. Jo. Teď má super první dotyk. Hmm. Připraví si to, řeší to s klidem a myslím, že ten jablonec mu pomohl v tom, že stejně jako Kestl, když byl v ose hřiště, nejdůležitější prostor všechno nevidět. Jo? Kestl uklízený v uvozovkách na pravou stranu, Šulc řešil úplně jiný situace. Před finální fázi na té pravé straně kooperace s chramostou i z té strany výborný, tak tomu Horeš asi pomohl. No a je tam určitě menší tlak, že jo. Hmm, Ale ještě, ještě, k tomu zbrklým paliči, já opravdu jsem tam, myslím, dávali video z, z toho zápasu s Ústí nad Labem a to prostě... To musel pánové, dostup, to, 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 budou, to, budou, to no. bylo, přesně, co říká ten radím řezník, to bylo jako do topolu dvakrát ze sedmi metrů, jako a no. za bránou je, bývají ty sítě, že jo, hlavně na těch tréninkových hřištích a platíš za to, když tu síť přestřelíš jo, jo. a on musel podle mě platit jako pořád, jo? To... Ale tak se možná můžeme <laughs> rovnou podívat na ty, na ty videa se spalováním šancí Pavla Šulce, protože to prostě k tomu jeho příběhu patří, to jsou, ano, právě, to jsou do těchto polů, pak tam bude ta Sparta. Není v takovýchhle případech lepší nechat toho borce po takovém zápasu hrát jako rovnou, no. než to jako rozležet v něm. To se říká u těch skokanů, že na jako jakože když se vysekáš, tak v tom momentu, jako, jak se na to můžeš postavit znova, tak nejdřív, prostě je? co nejdřív. Já rozumím ti, no, ale v té době ta Plzeň taky byla jak... Pro Michal seň, Bílek na to hrál hrála titul, hrál titul a nemáš čas rozehrávat a... borce. Jiný trenér třeba jo, ale Michal Bílek na to a nebyl. Já si já jsem si jistý, že, Michal, že Pavel Šus, myslím že, Michal Bílek, že Pavel Šus není žádný velký střelec, a teď to myslím jako v hlavě. Jo, jo. on si to prostě bere a myslím si, že zrovna je u něj hmm. asi tohle řešení, i když ho muselo štvát, Nebo Minimálně, aspoň trochu, tak bylo asi lepší. No, teď. A jak na tom zapracoval jako v hlavě? Protože to je jako takováhle věc, to se každý vzpomene, že jo, Jošulc tam měl 10 šancí z 5 metrů. Začal hrát a začal mít čísla v Jablonci, být z pozice pravého beka. A on byl vždycky dr drzý, ale správně drzý na hřišti. Mm -hmm. Tak si prošel tímhle obdobím, uklidil se za oblíbeným trenérem, protože ho, ho měl už v Budějovicích. Mm -hmm rozkvetl. Vím, že pracovali s nimi i analytici datoví, právě zanalizovali si tady tyto poly a všechno. Špatně to řešil, protože byl v zákonu nespevněný. To jsou sice detaily, kterým se možná teď lidi zasnějí, že to řešíme v přípravce v žácích, ale on opravdu byl špatně u toho nachystaný, tělo nespevněný. Teď se podívej, jak v tom zlíně to řeší úplně jinak. Wow, super je taky je, je to trošku obecná chyba českých fotbalistů a vychází to z tréninku jako to vidí, vidíš na ten tréning, zákon no spíš taková ta jo tak to mám še na tréninku kupu na bránu ale jako já nezapomenu Zase řeknete, že jsem stará, ale ne ne ne, Sparta hrála v Barc Sparta hrála v Barceloně, v, nevím, co to bylo, za rok 2000, myslím. 1850. Byl uh, uh, Renda, ho tam Rajcigr tehdy vycvičil Martinášek, dostal červenou kartu, ale den před zápasem byly tréninky. A tehdy se mohlo na celý trénink, dokonce jsme stáli na hřišti. Dokonce vyběh, se skopnul penaltu. Vyběhli Spartani na, na, na hřiště, teď v no brána a všichni to valili na, na kasu, že? A lítalo to všude možné. Pozor, a vyběhli borci z Barcelony a všichni bránu, protože si na, to dali, na tom dali záležit a to jen tak. A v Česku v opravdu na těch tréninkách to je. A není to jenom při fotbale. Jo. Tomáš Martinec mi říkal, jestli má problémy v hokeji, že ty borci při tom tréninku nedávají tomu to, co mají jako při tom zápase. Jo? Myslím, že... Já vím teď, co myslíš úplně přesně. A tohle v Česku se táhne, ale doufám, že se to, nebo určitě se to zlepšuje, že ty trenéři potom dupou, protože když to odflákneš na tréninku, tak to pak odflákneš i v zápase. Jo? Hmm. Pojďme se podívat na to, koho nám Pavel Šulc připomíná. Vladimír Šmicer, Ondřej Linger, Michal Hlavatý, to už je takový jméno, že už, <laughs> už přirovnáváte k němu Ale koho připomíná, neznám ne, ne vzor. <laughs> ty <jste> pak, <laughs> Dobře. Michal, Michal Hlavatý, Ivo Ulich, Florian Wirtz. Začni mně přišel takový štírek, jako dřív Šmicer, ty to pak rozveď, Linger z toho pohledu, jak jsem teď říkal, Linger nedělá zbyteční kudrlinky, vezme balón, tak po Barošovsku, hlava trošku dole a rovnou jde k bráně. A navíc nebojí se těch prostorů hokejových, doklepávaček, hlavatý to je podle mě skoro kopie, Michal je techničnější, víc kreativnější. Michal je trošku rozehrávač, víc Ulicha ty tady neříkáš po několika... Tém, ne, tak... <laughs> říkám ho po druhý, řekl jsem ho u Michala Hlavatého, ale Pavel Šulc je Ivo Ulich. Michal Hlavatý nebyl, ale Pavel Šulc je. I tím, že začíná napravo, posouvá se do prostředka. Přesně ta jako ta efektivní klíčka, to měl Ivoš perfektní. Uměl zakončovat, dával góly, pamatuju si dva góly proti Lícu. Jo, prostě uh, pro mě Ivo Ulich je v tomhle případě jako nejvíc mi ho připomíná. Vladimír Šmicr já bych byl rád, aby Pavel Šulce to dotáhl daleko jako Vladimir Šmicer, to by bylo jako dost dobrý. Teda. To by jsme se asi nezlobili nikdo. Pojďme na otazníky ve hře Pavla Šulce, protože tam samozřejmě také nějaké jsou. Ty, ty šance už jsme probrali, ty šance už jsme viděli, šance už jsme vyřešili, žádný tlak, Pavle, my už jsme s tím v pohodě, Zapom, zapomínáme, my rychle zapomínáme, ale... Borci nezapomí, nezapomínají na tohle. Střelba ze střední vzdálenosti. Špatně si ji chystá. Spousta rany zblokovaná vzdušné souboje, ale chodí do nich, aspoň teda dobře. A kreativita v louby pole i v poslední třetině hřiště. Pojďme u to začít u tohohle. Díval jsem se na data a je momentálně lepší zakončovatel než připravovatel. Jo, to ten hlavatý, jak říkáš, ty, to je opak. Jo, taky mm -hmm. má ten zase problém s čísly, s, s produktivitou, ale zlepšil se stejně jako se zlepšil v těch hlavách. Spousta hráčů ti ani ten soubou nepostoupí. On jo, to, že ji nevyhraješ, je druhá věc, ale už toho z protihráče rozhodíš a někdo kolem tebe sebere ten druhý balon z 90% Lukáš Kalvach, který to tam prostě bere všechno. Mm. A ty jsi chtěl jitko říct? já jsem chtěl říct o té jeho kreativitě, nebo v tom, to, v tom poslední, poslední třetí hřiště, to je pravda. On nemá ty smart pasy, jsem se ano. naučil další to. Prostrkáva, prostrkávačky prostě, to, to on zatím ještě nemá, ale pozor, ale on má ten balon tak často úplně uvápná. A tam, těžký, tam, dát, da, tam dát tu prostrkávačku, tak to prostě umíme si. Viděli jsme to u ševčíka třeba, to má fantastický. Ale t ten Pavel to určitě ještě vylepší, jako jo. Pokusy nějaký má, bylo to, viděl jsem nějaký videa z Eura 21, tam jako vymyslel to dobře, nevyšlo to, ale opravdu jako, když jsi na vápně s balónem, tak prostrčit balón, třeba já nevím, na, na, na to hrota aby si naběh. Je fakt složitý. Jako nejtěžší dá se říct, jo, tyhle hráči. A jsou, není tohle i o nabídce třeba spoluhráčů. Jako? Je to rozhodují i o nabídce spoluhráčů a i třeba o jeho jako sebeduvěře větší, uh -huh. protože to prostě zkusí. Jo? Uh -huh. Ale on, on, já myslím, že to v sobě má. On, on má zase třeba výborný centr z té pravé strany. Teďka tam tolik nehraje, ale z té pravé strany se mu zase tak často nestane, že, že, mu ten centr zablokujou. Takže, takže on, tam, on, tam, tohle má, ale to, tohle úplně takový to, jako to nejkrásnější. Prostě Leo, Leo Messi ti prostrčí přes šest lidí a všem to jde Půl centimetru od nohy. To on ještě nemá, ale, ale má na to se to naučit určitě. Ale je to dobrá poznámka, protože samozřejmě záleží na typologii útočníků. Děkuju. A Momentálně Rafiu a Tomáš máš mm. Zas by se mu hrálo jinak, kdyby tam byl vidrach s klimentem. Víc kluci, mm -hmm. kteří jdou do náběhu. Další věc, prostě proti Plzni víceméně všichni zalezou taky. Mm -hmm. jo, těžko jo, se to dobývá, plný. ten vál. A Linger taky tohle neměl, tady ty prostrkávačky. Jsou to jiný typy, stanču to měl. O zafiry se to chceme, Jasně. Uh, ale je to jiný typ. A střelba ze střední vzdálenosti, spousta spousta zblokovaných, špatně připravených, nebo mu to trvá, buď, buď krok dotyk navíc, anebo naopak o jeden míň. To, co měl ty Kubala, dne... Kubala. Kubala, taky je to, ten pod sebe, ten je pod ale sebe. Taky, taky se zlepšili. Máme tam dva góly asi ze 16, kdy si to nenachystal, ale že mu někdo mu to sklepl, on to hned z první střílel, ale není to úplně tak až bude, až bude tak kreativní, tak bude ten Florian Wirtz. Super, <laughs> se na to docela těším. Tak pánové, co o něm víte, nevíte, víme, nevíme. No, Radim Kučera ho tehda zabudoval v Jihlavě. Tato sezona, myslím, že skončila konce baráží. Jo, jo, jo. měl snad za 16 zápasů 3 plus 6. Přišel mladý kluk, drzej, čerstvě 18 letý, protože to má nějak v prosinci, takže opravdu od toho ledna přišel a bavil jsem se s jedním bývalým jeho spoluhráčem, že asi na prvním tréninku zajel do nejzkušenějšího borce v týmu Lukáše Zoubeleho. To je <laughs> nejle nejlepší cesta, jak se uvést. <laughs> jo, jo, jo. Ahoj kluci, já jsem tady a je mi 18, budu tady hrát a tady přerazím. dostal veteránů. pořádného čouda, teda, Prý byl svůj, trvalo, než si získal kabinu, Povedlo se to díky výkonu. Jo. Když Jasně. pak zjistíš, že prostě Borec tím pomáhá k penězům, k výsledkům, k prémiím, tak ho vezmeš. Hmm co o něm víš nebo nevíš ty? No, mě zaujal v Jablonci e, tím, jak vlastně ne, ne závislej, ale jak byl spokojený pod Davidem Horejšem. On o tom několikrát mluvil a pro něj to je jako trenér, pod kterým by podle mě chtěl hrát třeba celou kariéru. Jo? jo hmm. prostě protože on, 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 tam šel jenom kvůli němu a on mu tak věřil, jako že prostě on, byly i zápasy, kdy David Horejš to sesunul do čtyřky a on hrál chvíli třeba beka to je útočník, přežinu, vlastně to je útočný hráč úplně, ale on všechno plnil a David Horejš je pro něj podle mě osudový trenér a možná, i když ta sezona ve Blonci nedopadla jako týmově dobře, tak ale Pavel Šut se rozjel. Že? Čo, čo, ale já si pamatuju z Davida Horejše jenom z jednoho setkání tady v rámci e-sport studia, kdy byl tady v roli expertu, já bych pod tím taky hrál docela rád. Uh, vět, třeba Václav Sejk asi ne, jako, ale, ale, uh, ale jako, já myslím, že David Horejš je, hmm. Že se ještě ukáže, podle mě je to dobrý, velmi, se něm velmi dobrý trenér. Uh, jedna jab, věc. Jablonec nebyl klub podle mě pro Davida Horejše, tak bych to asi jako. Řek, tam, kdyby, nes, ale kdyby neskazili ten konec jara, tak zůstali. Taky tam měli dobrou šňůru, pak se to zase. David Horejš je, si myslím, kvalitní trenér, ale slyšel jsem to několikrát, že. Je s hráči super vztah, dokud se daří, pak je schopný tě jako rychle odpálit. Mm -hmm. Ale každý z nějaký třeba mm -hmm. přijde na to, že uh, teprve to byla pro něho jako druhá ligová štace, jestli se nemýlím celý život v Budějovicích, celý takže teď samozřejmě jo. vylezl z komfortní zóny. Šulc, já se teda vrátím ještě víc do historie, dneska to, dneska to máme otočený. Jo. Na hostování v Opavě, myslím, že tam nedělalo dobrotu, že měl i nějakou povinnou minutáž, tam když se to dozvěděli, kluci starší v Opavě, Nepovidej. že, že mladý floutek musí hrát jo, třeba aspoň 45 minut, v osmi zápasech to bývá, nebo aspoň 60, tak samozřejmě to straní. No, jasně. Jo. Uh, vím, že nepovedlo se mu to hostování, jo, taky trefoval Břevna, sváděl občas v těch rozhovorech, že sváděl na Drn a tak trávníkáři byli úplně jako z něho naštvaní, protože tam byl taky trávník jeden z nejlepších v republice. Opavě, fakt. On už chudák jako nevěděl, na co se vymluvit, to vím, že dostal taky tak, ceres. ale břevna lepší než to tak. A vím, že ho starší kluci, taky jsem se bavil před týdnem s někým, brávali na obědy, tam vedle je park hotel a vzali ho na obědě. Dej si toho Ondráše, on neviděl, co je řízek Ondráše. Kam, co to je? Dej si to, dej si to. Tak mu to donesli. Přišel zrovna kondičák Michal Hampl, který nám poskytnul uh, hlavatého data, teď je v Pardubici s Radoslavem Kováčem. Seřval ho na dvě doby, že má řízek v Bramboráku. Jo. A on, je, Ondráš je řízek v Bramboráku? Nevíš, taky. Nevím. A já taky, já taky sala, ne. nevím, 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 nevím. No, tak řízek bramboráku a vedle toho máš, aby se neřekl tak nějaký salát, tak on jedl pak už jenom ten salát je To bych se dá řízek bramboráku a 10 piv? Tjde. No, tak myslím si, že třeba v pátek před zápasem sobotním je to ideální příprava. I když, jak říkal Vláďa Šmicer, borci, borci, v Liverpoolu přišli tři hodiny před zápasem nasázeli do sebe fazole, ty vejce jejich a, a pak hořela tráva. Jo. Tak Takže... to je ta slavná historka s Michaelem Jordem, jako jak hrál pátý zápas v finále NBA po otravě pizza jsou, kterou si objednal jako o půl noci na hotelový pokoj. Nejlepší hráč světa před jedním z nejdůležitějších zápasů kariéry se žere pizzu. Tak to jsem jako já, to jsem, to, to jsem tam mohl být taky. No ale to jsme od, odbočili ke strahovacím návykům, ale Pavel Šus má prý rád Tomáše Kučeru. Jo, to, poslouchali to, to ano, jo, jo off-season, TK27, to, to byl mladý týpek, teď už asi vyzrál, ale zase zpětně všichni řeknou: On je svůj, byl svůj, ale dobrý kluk, dobrý, hmm. jo, takový hmm. zdravě sebovědomý, pokopal zoubelého toho nasral, toho nasral, ale máme ho všichni jako my rádi. Mně hmm. hmm. přijde, jak sleduju ligu, velmi rád, často a pečlivě, tak spolu třeba s Hlavatým, tak mi to přijde jako jeden z nejvýraznějších jako zjevů v dobrém slova smyslu. Uh, myslím, že i e-sport index jakoby zohledňuje ten jeho ofenzivní přínos jako velmi hmm. výrazně. Uh, No, já doufám, že jako to plzní nekončí. Jo. Pro mm. mě to je opravdu hráč, který Michal mluvil o áčkové reprezentaci, ale jako o, o silné roli v té áčkové mm. reprezentaci. Já doufám, že tak bude a že to bude nějaký Německo prostě. Uh, Protože je potřeba, aby ty kluci chodili do, do klubů, do lepších klubů při příc k těm českým. Jako. Tak jsme jeli na rating e scoutu, teda, když jsme se dostali k tomu. J jdeme jo? na to. Jo? Jo? Tak pojďme na to. Uh, e Scout rating Pavel Schulz. Talent 91 mentální nastavení 70. To není moc. Tak protože byl křehký. No. ještě, si je Plžině... se to jako... Až bude zatím, celou Zatím je to krátký. Ne, do, zatím je, dobrý je to krátký, jste krátký, přísný, <laughs> přísný, to se mi líbí, nemusíte se z toho vykecávat, super. <laughs> tak. Fyzické parametry 75%, tomu rozumím, technická úroveň 85%, potenciál, Ačková reprezentace, přestup do Slávě, Bundesligy nebo Championship, hodnota podle Transfermarktu, Tro... Přetáčíme trošku ten díl. Možná se stane, že mezi tím prodlouží v Plzni smlouvu, k čemuž to přivede. Možná už teď má podepsáno. Ale pokud by neprodloužil, Aj. tak samozřejmě se stává horkým zbožím, jasný, které jasný. by mohlo prvního první v lednu podepsat a Slávě je to dobře ví. To je přímo hráč pro Slávy. Jak se jsme říkali hlavatýho, tak Šulc místo Petra Ševčíka výhledově do toho jejich stylu běhavého. Ale bereme to, že má prodlouženo. Jo. Já říkám, že Adolf Šárek za něho bude chtít 4 miliony eur. A Adolf Šálek bude chtít ty 4 miliony <laughs> eur. Určitě bude a v tomhle případě si myslím, že to bude oprávněný. Na rozdíl třeba od od té od chvíle, kdy chtěl za Lukáše Kalvacha, myslím 5 a Lukáš Kalvach je fakt skvělý hráč do České ligy, ale není to hráč do Bundesligy. Prostě. Jo, jo. Ale Pavel Šuc je. A Šátkovi teď to tam roste, jo? Bavili jsme se dřív jenom s Durosinmi, ne? Teď no. už Schulz, teď i ten Dvech vypadá dobře stoper, možná zacínká něco. A je tam je zajímavý, jako ta Plzeň teďka, jakože já je necítím jako nějakého bezprostředního favorita na titul, asi nikdo, že jo, to bude Sparta Slávě, zatímco v těch dřívějších sezónách tam jako vždycky nakukovali. Ale vnímáme jako mnohem zajímavější tým právě z hlediska potenciálu hmm. prodeje jako dalších jako borců. No, no nebyl tam prakticky jako nikdo, že jo? No, jo. to byl vždycky jako veteráni, jo. přišli, státli tam, ze tam, odešli hmm. do těch klubových struktur. Teď je tam mnohem víc jako zajímavějších hráčů z, Ale z hlediska jako dalšího potenciálu. tu přestupovou politiku. Hmm. Jo, dřív Šárek nekoupil 20 letého Duro, za milion eur, nebo dvě, 22 dva, dva, Schulz byl pomalu taky odpálný. Hmm. Já si nemyslím, že jsou jako favorit na titul. Ale no To jsem neřekl právě. Já vím, já vím, ale chci říct, že souhlasím s Radkem Šprinárem, který říkal bacha na ně. Já si myslím, že to tam jako úplně nebude, ale opravdu oni jsou nebezpečný a Šádek, ten jako nehraje o třetí flek. Nikdy. Můžeme udělat další díl e-scoutu Adolfa Šádka. <laughs> To si myslím, že je dobrý nápad. Zdobíš, tohle, byl, tohle byl Pavel Šulc. Díky Vozborci, díky vám za pozornost. Děkuji. Okay.